den, přátelé. Jsem rád, že jste si zapli tohle video, protože se týká určitě mnoha lidí, protože mnoho z nás si přeje bydlet ve vlastním, přeje si mít svůj vlastní domov, vlastní zahradu, vlastní prostor k životu. A já mám opravdu velkou radost, že pozvání tady do našeho studia improvizovaného pozval Petr Kubala. Ahoj Petře, já tě zdravím, jsem rád. Ahoj Štěpáne, ahoj. A budeme si s ním vyprávět právě o tomto životním kroku, který mnoho z vás, jak si myslíme, chce jít, anebo už jim prošlo. Petře, já bych tě na začátku poprosil, kdyby si řekl pár slov o sobě, o tvé cestě k vlastnímu bydlení, protože jak vím, jak se známe, tak nebyla lehká tato cesta. Zvládli jste se svojí rodinou nemnoha úskalí a o tom bych tě chtěl poprosit, aby se nám popovídal. Mm-hmm, jo, určitě. Já vlastně teď žiju v Jindřichovicích pod Smrkem, v Spesku, takový skoro sousedé tady, a žiju se svou rodinou, máme dvě děti, jednoho psa a teď zrovna čtyři kočky, hektarový pozemek, na kterém děláme permakulturní zahradu. Dává nám smysl tvořit vlastně krásné místo na zemi. Jo? Je to něco, co jsme si vždycky přáli, mít možnost tvořit hezký život pro nás, hezký život pro komunitu a zároveň i pro zemi. A jak jsi zmiňoval, že jsme si prošli hodně různých úskalí, tak možná to bylo proto, že jsme byli docela nároční v naší vizi. My jsme měli vždycky sen žít blízko v přírodě a zároveň být v kontaktu s podobně smýšlejícími lidmi a sdílet ten život v něčem, já nevím, jestli se dá říct komunita, nebo tlupa, nebo kmen, takové vlastně spřízněné duše pro nás i pro naše děti a zažívat určitou volnost a svobodu. A to je něco, co jsme hledali a za ten náš život jsme si prošli. Díky tomu několikrát jsme se stěhovali, byli jsme součástí i skupiny, se kterou jsme se snažili zakládat osadu. Poznali jsme různá místa i komunity, no a nakonec jsme zakotvili na prvním místě, tam jsme si mysleli, že už budeme na věky a nestalo se tak a teď jsme na druhém našem opravdu vlastním místě a jsme tu. OK. Jo, to je krásný, že to říkáš s tou komunitou, protože to je to, co jsme si, když jsme se stěhovali do Jindřichovic, to možná diváci tady z YouTube vědí, že bydlíme také tam, co ty. A vlastně to byl ten takový ten hlavní motor. Já nám kamarádka řekla, hele, tam jsou všichni těhotní, tam prostě všichni nosí šátky a je tam spousta mladých lidí a škola pro děti a tak dále. A jak to vnímáš ty? Je ta komunita jako to jádro, je to, o co to jde, anebo je to to místo, to ideální místo, jako s tím domem a s tou zahradou a je jedno, kdo okolo bydlí? Tak pro každého je to jinak. My jsme si došli k tomu, že každý to má nějak a pro nás je to co chceme. Jo? My jsme v našem kulturním prostředí, v tom, jak jsme založeni, tak v některých věcech bychom mohli být třeba i těsnějším soužitím s jinými lidmi a v některých věcech je vnímám už jako zdravé, že vlastně člověk žije svůj vlastní život na svém vlastním pozemku, ve svém vlastním domě a zároveň, když chce, tak se má možnost potkat s někým dalším a zase na některé téma se potká s někým jiným, že to je vlastně taková volnější komunita, protože komunity, a co jsme třeba i zažili v Africe a tak, když to soužití je příliš úzké, tak ta dynamika je opravdu silná. A spoustu lidí má pocit, že komunita je skvělá, a my jsme narazili na hodně takových lidí, kteří čekají, že komunita vyřeší spoustu problémů, které v životě mají. A moje zkušenost je, že komunita je něco jako manželství s 20 lidmi.
že to je prostě mnohem vyšší level a člověk prostě potřebuje, aby to mohl, aby v něčem takovém mohl žít. Myslím teď úzká komunita, kde jsou všichni na jednom pozemku nebo v jednom domě, v jednom nějakém centru, takže to je o tom, že buď je to direktivně řízené, což ale většina lidí takhle nechce, a pokud je to řízené tím kmenem nebo tím kruhem, takže je to opravdu vyšší level, kde člověk potřebuje mít svoje věci vyřešené, umět se postarat o svoje potřeby a mít schopnost, kapacitu dát ještě něco navíc. Jo, to tomu absolutně rozumím a teď si mi i vysvětlil, proč jsme si vybrali právě tenhle ten model, že jsme se tedy součástí nějaké té komunity v té vesnici a... Promiň, co mě napadlo vlastně u toho ještě, takže vlastně proč Jindřichovice a co... Mně se líbí, že tady je vysoká koncentrace lidí, se kterými si mám co říct a se kterými mám co sdílet. A vlastně my jsme to onehdá probírali se Zdenkou a člověk přijde na to, že byli jsme třeba ve městě, kde žije 100 000 lidí, ale tady máme daleko větší kontakt s lidmi než v tom velkém městě. Mohl bys prosím tě ještě říct o tom, jak jste bydleli ještě předtím, než jste se přestěhovali do Jindřichovic, protože to je aspoň z mýho pohledu taková opravdu zajímavá kapitola v tom příběhu. Já přemýšlím ještě, jestli nezačít ještě dřív, jo? Jak jsme se dostali tam k tomu místu, ale stručně, my jsme měli možnost zažít rok ve Spojených státech, kde jsme pracovali v jednom centru, kde jsme vedli environmentální programy a to bylo uprostřed lesů 16 km od nejbližšího města a nám to přišlo skvělý. Pak jsme pracovali půl roku v Jižní Africe a bydleli jsme 3 kilometry od nejbližší cesty. A to bylo taky super. A vlastně s takovými zážitky jsme přijeli domů a pak jsme teda hledali různá místa, ale to, na co jsi se ptal, tak je domek, který jsme si postavili na Jižní Moravě. Byl to domek ze dřeva, taková lehká stavba, izolovaná ovčí vlnou a spoustu lidí ho i zná pod názvem Svobodný domek. Ano. A pro nás to bylo místo, které jsme vnímali jako ráj na zemi. Měli jsme 3-hektarový pozemek se starým sadem, loukou, krásnou u lesa. Ten domek se nám povedlo postavit za 600 tisíc, to znamená, byl to takový jako příklad domku, při kterém se člověk nemusí zadlužit. A ostrovní systém, to znamená, měli jsme energii ze slunce, přes fotovoltaiku, vodu z vlastní studny, dřevo z lesa a vlastně z našeho pozemku. No a v takovém místě jsme vlastně žili a měli jsme možnost tam prožívat útlé dětství našich dětí. To bylo něco, co to pro nás bylo obrovsky cenné, vlastně dát jim takový otisk do života. Okay. A jako bylo to, co jste si představovali, nebo jste potom nějak... jako kdyby to bylo tak jako krásný, tak byste tam pro mě ještě zůstali, že jo? Jasně, jo. Přemýšlím, co z toho vypíchnout, proč jsme tam nezůstali, úplně ten hlavní důvod je, na začátku jsem říkal, že pro nás vždycky bylo důležité kontakt s přírodou, ale zároveň jsme chtěli mít kontakt s lidmi. A my jsme, když jsme na ten pozemek šli, tak jsme si i představovali, že tam bude možné třeba postavit ještě jeden dům, že tam bude moct přijít za náma aspoň jedna rodina, nebo další, že se nám povede rozjet třeba nějakou komunitní školu. A nakonec se ukázalo, že v tom pozemku skrze územní plán nešlo tam nic dalšího postavit, nemohli tam za náma přijít lidi. Zkoušeli to někteří, že tam budou v Maringotce, ale vydrželi to 2 týdny a dlouhodobě to nebylo udržitelné. Takže to byla vlastně velká překážka a druhá pro nás překážka, my jsme tak o 2-3 roky napřed s věkem našich dětí před celou tou vlnou lesních školek a škol a komunitních projektů, že vlastně jsme šli jako dopředu, no, jako v něčem jsme prošlapávali ty cestičky a tam vlastně v tom místě potom vznikla školka, pomáhali jsme taky, třeba ta školka chodila k nám na jeden den v týdnu a naše děti tam nějak taky se mohli účastnit, ale vlastně o 2 roky starší. Takže to nebylo úplně to, co... No prostě nám to přestalo vyhovovat, co se týče potřeb. A zároveň pro mě tam byly ještě nějaké další věci, že jsem neměl dobře vyřešenou práci ve smyslu příjmu obživy a tak to pro mě bylo vyčerpávající. Jo.
My o tom máme celý e-book napsaný, jo? Že to je prostě jako hodně, hodně věcí. A takže to, co tam bylo krásné, tak určitě, co, na co nedám dopustit, tak je ta nádherná příroda, nádherné zkušenosti, prostě bytí v té zahradě, možnost ráno vstanout a dýchat ten vzduch a ty zvuky, které člověk slyší a co tam prožívá, když vidíš, jak to roste všechno, jak se to tam množí, když vidíš děti, které mají otisk na celý život. Na celý život třeba to, že na jim začne pršet a místo toho prší, tak děti se splikly do noha a vyběhly ven a prostě šli do deště. No. Nebo že vidíš, jak ti tam chodí na pozemek divočáci, nebo jelen ti tam přijde prostě do sadu a ty to máš možnost s těma dětma sdílet. No. Tak to jsou zase zážitky další a i krásný setkávání s lidmi, kde my jsme tam vlastně nebyli jako tak sami, protože za náma jezdilo hodně lidí a i z celého světa, takže to taky jsme dali sobě i těm dětem, že tam přijel prostě z Filipín nějaká paní, pak tam přijel z Kanady, tak jak jezdí dobrovolníci, ale je to setkání s dětma, se pohrát, děti je potkali v těch svých 5-6 letech a měli možnost takhle se setkávat s lidmi, takže to bylo skvělé. Takže jestli tomu dobře rozumím, tak ten projekt Svobodný domek byl vlastně takový jako otevřený prostor pro lidi, kteří chtěli vidět, jak se to dá udělat, jak se dá bydlet třeba bez dluhů, v těsném kontaktu s přírodou, i s dětmi, nejenom sami nějak jako úplně vystoupit, že, z té společnosti, s partnerem, který táhne za jeden pro vás s tebou. No, my jsme na začátku vlastně vůbec nedělali žádný jako projekt, jo. My jsme si postavili náš domek a chtěli jsme normálně žít a vlastně ten projekt se z toho stal docela náhodou, protože se nám jednou ozvali z Brna, z vysoké školy a jestli by k nám mohli přijet na exkurzi. A my jsme se ptali a proč, jako co je na nás zajímavého. A řekli nám, no v těch projektech permakulturních a tak se najdete různé projekty na internetu a jak se žije a co se dá. A u vás je vidět, že někdo tak jako ve skutečnosti žije. A tak za námi přijel autobus studentů nějaké environmentalistiky nebo něco takového. A teď vlastně, jako jsme začali dostávat zpětnou vazbu, že pro spoustu lidí to byl extrém, takový jako a zároveň viděli, nebo co nám říkali, no vy jste taková jako rodina a jste docela normální. Takže takhle vlastně za námi přijela exkurze a pak se začali ptát další lidi a tím postupně vznikly nějaké naše první přednášky a že jsme začali dát jakoby den otevřený dveří, jo, exkurzi. A pak jsme to dali do projektu, vznikl z toho projekt Svobodný domek a v tom začátku pro nás byla důležitá ta svoboda i ve smyslu nějaké soběstačnosti, ale svoboda i v tom, že se dá žít levně, ekologicky, z ekologických materiálů a levně, že ten dům nemusí stát prostě 2, 3, 4 a více milionů. Mm-hmm. Ale že když člověk chce, uskromní se v něčem, jo, ten domek, on prostě nebyl dokonalý, že jo, tam v zimě tam byla docela zima, protože jsme ho měli jednoduše postavený, ale vytopili jsme, byli jsme otužilí, když jsme tak žili, nevadilo nám to, nebo to, že jsme si prostě nosili vodu, tak je to nějaká komplikace, ale zároveň v něčem je to krásné, že máš přímo vlastní čerstvou ze studny teď. Jo, já myslím, že když člověk vlastně opustí tu představu té dokonalosti, že si tady koupím 600 metrů čtverečních nějaký trávník a na tom si postavím pár stěn, jednopodlažní a budu teďka kvůli tomu pracovat až do důchodu, tak se vlastně tohle bydlení dá vyřešit naprosto elegantně a ještě navíc prostě v souladu s přírodou. Že? To je jako krásný slyšet, že to jde. Dobře, Svobodný domek vy jste pak opustili a teď jste v Jindřichovicích a ty už si říkal komunita a tak dále, ale mohl by si o tomhle z tom kroku ještě říct pár slov? O kroku do Jindřichovic? My jsme vlastně měli mezistupeň, když jsme šli do města a byli jsme 3 roky v Českých Budějovicích. To byla taková
taková etapa našeho života, jak jsem říkal, my jsme měli na tom pozemku nějaké potíže, už jako s energií, s tím, jak to zvládat dohromady. Mysleli jsme si, že pro nás bude dobrým řešením najít si alternativní školu, což byla škola v Českých Budějovicích, a byli jsme ochotní se proto přestěhovat. Akorát jsme zjistili, že v tom městě fakt nemůžeme žít, že to je pro nás těžké s tím vším, co jsme zažili, a byla to, jako uvědomili jsme si, že to je prostě etapa, potřebujeme daleko víc volnosti, daleko víc z toho kontaktu s přírodou. A krok do Jindřichovic pro nás byl takový, že my jsme opravdu si dělali průzkum celé republiky, kde vznikly mezi tím jaké projekty, co se kde otvírá, co vzniklo. Věděli jsme, že po těch letech, kdy jsme byli u zakládání několika projektů, tak jsme věděli, že nechceme nic zakládat a začínat od nuly. Jo, že to, než by se něco rozjelo, tak jsme už jako v takovém věku, nebo děti ve věku, kdy to by trvalo příliš dlouho. Zároveň už jsme i věděli, že hodně projektů, které jsou na internetu, tak jsou prostě v hezké vizi, v nějakém jako designu, nebo na webu je to krásné a třeba přijdete na to místo a je tam prostě jedna maringotka, zablácená cesta a kolem tráva a prostě vypadá to úplně jinak a už za ty roky jsme věděli, že to jsou ještě jako roky, než to ti lidi udělají a jestli vůbec. Takže Jindřichovice pro nás potom se stala volbou v tom, že oslovila nás škola, Svobodná škola Roně, a oslovila nás právě ta pestrost lidí a koncentrace, která tady je. A už vlastně v téhle etapě života jsme to vůbec nebrali nějak, jako musíme si se všema porozumět a musí to být harmonické, bude to krásné. My jsme, jako pomohlo nám to, že jsme zažili už spoustu projektů, kde něco se dařilo, něco se nedařilo, kde něco se jo, povedlo, nebo to úplně zkrachovalo. Už jsme neměli takové představ jako takové fixování a ten pozemek musí vypadat přesně takhle a musí tam být takové parametry. A byl pro nás důležitý ten mix toho prostě příroda, lidi, svobodná škola. OK. No a teď tam vlastně tvoříte zahradu, že jo? Zrekonstruovali jste dům a vlastně se vám daří teď naplňovat tu vizi, že jo? Si teď řekl. Jo. Petře, ty vlastně díky těmhle těm zkušenostem několika letým provázíš lidi právě na téhle té cestě, protože jak si můžeme představit, tak je ta cesta možná pro mnoho z vás i diváků plná takových těch slepých uliček a vůbec těch jako těch představ, které máme v hlavě, jak by to mělo být a jak si to představujeme a pak se srážíme, že jo, s tou realitou. Mě by zajímalo, s čím se třeba tví klienti potýkají úplně nejvíc, když se snaží jako si nějak dávat tu vizi dohromady, nebo kde vidíš to, proč se to třeba mnoha lidem nedaří. Jasně, jo. No, ještě se hodí k tomu říct, že vlastně my jsme měli pauzu s tím svobodným domkem, jo, ale teď vlastně jsme si uvědomili, jak rychle se nám povedlo, když jsme tečli do toho znovu a začali jsme hledat, tak jak to rychle všechno šlo, že jsme zjistili, že nám to samotným funguje i na nás a i to, co nám pomohlo někdy dříve na, jako vlastně takhle pomoct lidem. Takže jsme se teď znovu obuli do toho a ten svobodný domek chceme šířit, protože nám to dává smysl. Jo? Že mě dává smysl to, aby vznikaly přírodní zahrady, aby ti lidi, kteří do toho jdou, tak aby uspěli, aby se jim to povedlo tu změnu přírodnímu životu zvládnout, protože jsme potkali hodně těch, kteří do něčeho vraceli všechny peníze, vraceli do toho spoustu ideálů, spoustu energie a pak to skončilo tak, že třeba za 2 roky se rozvedli, zůstal tam prázdný pozemek, maringotka, polorozbořený nebo rozestavěný dům a tak. Takže vlastně to jsou věci, které mi dávají smysl a s čím nejčastěji lidi bojují. Já jsem si rozdělil na dvě skupiny, takový úplně základní rozcestní. Jo. Jsou lidi, kteří mají hodně zkušeností, hodně informací zjištěných a jsou opatrní, prostě se bojí a nejdou do toho. Jo. To je jedna skupina a těm se snažím pomoct vlastně dodat tu energii, odblokovat, pracovat s těmi bloky, které od toho brzdí.
aby do toho šli a klidně postupně, po krucích, tak jak si troufají, ale aby si to prostě dovolili. A pak je druhá skupina, kteří jsou zase úplně naopak, kteří to berou moc ve velkém. To znamená, celý život žiju ve městě, dělám v kanceláři s počítačem a teď zhlédnu třeba, když to přeháním teď, jo, zhlédnu jedno YouTube o permakultuře a dávám výpověď, kupuju 10 hektarů pozemku a traktor a teď sedím v tom traktoru a co s tím budu dělat. Jo? Takže vlastně tam zase už vnímám, že je dobré pomoct těm lidem najít nějaké postupné kroky, cestu k tomu, jak si ty věci osahat první, třeba vyzkoušet na nečisto, jít třeba na týden na nějakou farmu a tam si to zkusit. Pomáhám jim uvědomit si, že ta škála přírodního života je obrovsky široká. Jo? Že pro někoho je to ta samota u lesa, kde mám 3 kilometry k cestě. Pro někoho je to život na kraji vesnici, pro někoho klidně uprostřed vesnice. Někdo to může mít kraj města nebo 10 minut od města. A pro někoho to může být permakulturní balkon v paneláku. Jo? Je to jako příklad té škály, kterou člověk může mít. A mně přijde dobré, když si člověk najde to, co je pro něj v tu chvíli to správné. Jo? To znamená, že se nesveze na nějaké vlně, no tenhle ten tak žije taky, já tak chci žít taky, anebo tenhle ten žije takhle a já to chci taky. To znamená najít si v tom tu zlatou střední cestu. A tu má každý jinou. Jo? Takže to je něco, co pomáháme vlastně lidem vylaďovat, aby si uvědomili, co je to jejich, co opravdu chtějí a co je nějaký nános, nebo nějaký třeba, jo. Představa, ta chiméra toho ideálu, že jo, který mám. Sedím na zápraží na lavice a dívám se do kraje, jo. To je představa a realita je, tady co jsme měli třeba, pán má takhle chalupu, zjistil, že na to nemá čas a jediné, co dělá, tak je, že přijede tam na víkend jedno za 2 měsíce, celý víkend seká trávu a zhrabej, tak skončí a jede domů. Tak to je představa a realita. Takže vlastně to je taky takový typ. Perfektní. Já myslím, že tohle je jako důležitý si uvědomit, že pokud máme tu touhu udělat nějakou takovouhle životní změnu, tak je potřeba fakt vědět, co je, jako, kde se budu cítit dobře jako v té budoucnosti. Že? Jako opravdu zeptat se toho svého budoucího já, jak to chci, nebo kde se opravdu budu cítit dobře. A někdo třeba ke svému překvapení přijde na to, že ten balkon na tom paneláku je úplně to nej prostě. Jo, jo. No. A my jsme takové lidi třeba měli na semináři, že jsme měli jednu paní, která zjistila, chci žít nějak v přírodě, ale pak došla k tomu, já teď budu mít malé dítě, čekám. Mám teď manžela, který je vázaný na práci ve městě a to řešení bylo, já si teď nepůjdu na samotu, protože co já tam budu s tím malým dítětem dělat, potřebuji nějaký kontakt, on potřebuje jezdit, takže pro nás třeba teď řešení na další 2-3 roky je pronajmout si domek ve městě a být tam. A super, nebo jsme měli i lidi, kteří přijeli s tím, že chcou vlastní pozemek a odjeli s tím, že jeden rodič, jedna babička má chalupu, druhá babička má chalupu, rádi tam jezdí a kdyby měli ještě vlastní, tak nebudou stíhat ani práci, ani babičky. Takže i toto může být řešení, že člověk projde třeba celým seminářem a zjistí, že se má úplně nejlíp, jak teď se může mít. No jo, ale to, jasně, může ušetřit jako spoustu času, peněz a energie, že jo? No, je to tak, já to tak říkám, že vlastně pomáháme přesně ušetřit čas, peníze, vztahy a nervy. Jo? To jsou hodnoty, které v tom vidím a které se potvrzují. Krásný. OK, já bych se chtěl jenom na závěr zeptat, jestli by si měl třeba, nevím, jestli se to dá spojit, tyhle ty dvě skupiny. První krok, co je potřeba, pokud lidi cítí, já musím udělat v tomhle tom směru nějakou změnu. Který první krok by měli udělat v tom, aby si v tom udělali trošku víc jasno? No, přijmout, že nemusí být normální. to je, co mě napadlo, protože životní změna je změna a to je vlastně velké téma. Já nejsem stavař, já nejsem architekt, jo? Nejsem tady z těchto oborů, ale pracuji jako facilitátor, coach a to mi pomáhá s tou vlastní zkušeností to dávat dohromady. A co já vnímám, o čem je to nejvíc, tak je schopnost udělat tu změnu. A lidi, kteří jsou v nějaké situaci, jsou ve síti vztahů, tak když chceš udělat nějakou změnu, tak první, co začne dělat to okolí, tě začne stahovat zpátky.
Protože krabík, takhle, buď takový, tak, takhle my tě známe. A protože když já se proměním, tak se najednou musí proměnit i to okolí, nebo se proměnit ty vztahy. A proto okolí je nejjednodušší nebrat se tam, kde zbyl. Takže v tom je to takové jako schopnost nebo ochota přijmout. Nemusím být normální, nemusím být jako ti všichni kolem a jdu si tvořit, opravdu si chci tvořit to, v čem je mi dobře a tak, tak kde se cítím. Tak to by byl jako první tip. Ještě další? Jestli máš ještě jeden, tak budu jo, rád. Jo, určitě mám. Další tip, co by byl, tak je dobře si pohrát s tou vizí. To znamená vytvořit si ten obraz, jaký ho chci. A v něm potom si poskládat priority. Člověk někdy má pocit, já potřebuju na samotu, potřebuju někam. A vlastně, když to rozebere, tak zjistí, ne mě jenom vadí teď hluk a stres, který mám v práci, ale vlastně ty priority, když potom vezme, tak mnohem větší hodnota třeba pro něj je rodina. Dobrý vztah se ženou, s rodinou, nebo kontakt s lidmi. A ta příroda tam je taky, ale není to těch 100%, není to číslo jedno. A třetí tip, ještě přidám jeden bonus, a to je jít si to vyzkoušet. Když člověk úplně vůbec neví, tak zajet si někam a nebýt tam jenom jako na den na návštěvu, k nám lidi třeba sdělí a po 15 minutách řekli, tady bych chtěl bydlet, tady je tak krásně. A když si povídáte další hodinu, nebo tak zjistí, že pro každého to není, pro někoho jo, pro někoho ne. Tak najít si něco podobného, co člověka láká, zajet si tam, strávit tam nějaký čas a nejenom prostě v krásném červenci, ale třeba v listopadu. OK, jo, to je super tip. Děkuju. Petře, já vím, že už si to i říkal, že doprovázíš lidi. Já bych vás, diváci, tady chtěl upozornit na to, že odkaz na Petra dostanete tady pod videem přímo a můžete se podívat, co dělá, můžete prozkoumat jeho aktivity, jeho coachingové nabídky a jeho pomoc. Mohl bys si říct ještě dvě věty o tom, jak třeba tvoje kurzy probíhají, nebo co se v tom ten divák dozví? Jo, divák. Jo, já to mám divák. Já mě první napadlo, že vlastně na kurzu ten člověk není divák, ale tam vlastně si musí máknout, protože to není o tom střebat informace, ale je to o tom, že člověk maká, prostě musí přijmout tu schopnost, tu zodpovědnost za to, že si vytvoří svůj vlastní obraz, že si utřepe ty priority, že je ochotný si odpovídat na otázky, k čemu dám přednost před tím a před tím. Nejčastěji vlastně nejvíc, co bývá zajímavé, tak je, když se účastní partneři oba, protože vlastně mají možnost si to tříbit tak a to bývají věci, na které si nenajdou normálně čas. Takže vlastně i dojít z toho sladění s partnerem. Takže je tam ujasnění vizí, ujasnění souvislosti, jak ten přírodní život zapadá dohromady s prací, s penězma, s dětmi, s dalšími vztahy, a protože bez toho to nebude fungovat. A pak tam probíráme i konkrétní kroky, prostě typy pozemků, co je jaký typ pozemků, jak se třeba dá ušetřit, přikoupit, jak se zorientovat na katastru, na které věci si dát pozor, když člověk jde obhlížet pozemek nebo nějakou chalupu, jo, nemovitost, tak které věci, protože to je taky milion emocí, které tam lítají přitom a člověk nasedne na něco a pak tam tečou nejenom miliony emocí, ale miliony korun, jo, natečou do něčeho, protože se člověk musí většinou rychle rozhodnout. Tak vlastně je to od té vize ke konkrétním krokům. Jo, zorientování se v tom, jak si vybrat, jestli pozemek s domem už třeba k rekonstrukci, nebo pozemek bez domu, jaké to má výhody, nevýhody. A pak ta závěrečná fáze je ukotvení. Ukotvení toho, že procházíme takovým tvořivým procesem od vize přes realizaci až ke kritice, kdy si člověk pojmenuje ty největší úskalí, má konkrétní kroky a vlastně dostane takovou jako energii na to, vytvoří si systém podpory pro to, aby mohl ty kroky udělat. No, to je super. Takový urychlovač snů, tomu říkám. Jo, skvělý. Takže se vlastně z diváka stane absolutní účastník toho procesu. Jen toho kurzu. Jo, to je určitě dobrý, protože zvednout ten zadek, to je vlastně, bez toho to nepůjdeš, jo. No. Jasně. OK, jo, dobrý. Petře, dozvěděli jsme se spoustu informací, krásných energií a tím moc krát děkuju. Mně samotný, ačkoliv už mám prostě nějaké jako svoje bydlení, tak mě to úplně nadchlo.
A věřím, milí diváci tady na YouTube i vás, a pokud budete mít chuť, tak se skontaktujte s Petrem, tady pod videem najdete na něj odkaz. Dobrá, jestli chceš ještě k tomu něco na závěr říct, Petře, budu rád, jestli ne, tak se můžeme... No, jo, jenom děkuji za pozvání a těším se. Okay, na další přírodní zahrady, které lidi stvoří, jo, a na místa, které si najdou. Takhle. Skvělý, tomu moc fandíme. Dobrá, díky moc a i vám, přátelé, za vaši pozornost, za váš čas, který jste věnovali tady tomuto rozhovoru, a budu se na vás těšit zase někdy příště, buď to tady na YouTube, nebo u nás na podcastu Síly pro život. A mějte se fajnově a přestaňte být diváky. Jdeme do